Stelinko, kdy, za jakých okolností si se komu kde narodila? Co o tom víš vlastně? No, vím o tom hodně, protože moje maminka mi to celý život připomínala a s dostatečným despektem o tom hovořila, že jsem byla tak netrpělivá, že jsem se samozřejmě vyškrabala. Moje matka dokonce tvrdila, že já jsem jí podrazila nohy, protože ona spadla z toho schodiště mého rodného domu v Krči, který teda už nestojí, aby mi to připomínal. A že ona potom tedy hned, jak byla donesena na lůžko, byla vlastně vystavená tomu, že jsem se s ní sama vyškrábala. Jo. Tak takovýmhle způsobem matka se mnou hovořila. Ale nicméně, protože v té době četla knihu od slavného hvězdáře a romanopisce Flammariona, Francouze, ten román stále ještě mám v modré kůži vázaný a hvězdy jsou na něm stříbrně vytlačené. Krásné jméno Stella je tam zlatými písmeny. Tak matka si řekla, dobře, dám té holčičce jméno Stella, ona bude tak krásná, jako ta hlavní hrdinka toho románu. No a potom, když viděla, že se z toho klubíčka vyvíjí pucek, tak už se nedalo nic dělat. A taky mi to nikdy nesmrčela. Chodila potom později kolem mě a říkala, ani stín mé krásy nejsi. Moje maminka mě vychovávala velice spartiánsky, jak fyzicky, tak psychicky. A co tatínek? Tatínek byl pravý opak. Tatínek skutečně nějak poznal velice rychle, že nejsem tak snadná k ukočírování. Jediná věc, která ho asi mrzela, byl tedy na první pohled zjevný nedostatek výtvarného nadání. No a když tatínek spatřil jednu z těch prvních kreseb, kterou mě donutil udělat, tak už ode mě nikdy nic takového nechtěl. Ale není to pravda, že bych absolutně neměla výtvarný talent. Já myslím, že na mě působí výtvarné umění ještě víc než hudba. Protože hudba ve mně vzbuzuje někdy až nepřekonatelné a neúnosné pocity dojetí, napětí a musím říct, že v dobách, kdy mi bylo nejhůř, kdy jsem byla velice postižená osudem, takže jsem před hudbou dokonce utíkala. Zatímco výtvarné umění mě vyloženě opájí. Takže tady přece by se mohlo uznat, že já tak zcela bez výtvarného nadání nejsem. Jenom ho nedovedu ze sebe dostat ven. Ovšem, u té hudby je to stejné. Já miluji zpěv, obdivuju ty největší zpěváky, ale i takové ty písničkáře obdivuju velice. A přitom já kolikrát nevydám tón. Řekla by si o sobě, že jsi bohem? No, dneska už to trošku bych řekla pominulo, ale musím říct, že ano. Řekla bys o svém tatínkovi, že byl bohem? O, to určitě byl. Povídej mi o tom. Já si vzpomínám třeba, když jsem už potom začala chápat, tak chodila jsem s tatínkem do Stromovky, takže se k nám přidružoval malíř Nechleba, který měl dvě nádherné velké dogy a on tak nádherně, jak si jeho při těch procházkách doprovázely takové zvláštní šumivé zvuky. Mohla bych to nazvat jinak, ale obávám se toho výrazu, protože on si přivezl z Paříže plášť šanžán, tenkrát nevídaný. A to byl takový jakoby prší plášť, teď on měl ten nádherný profil, vyloženě teda hlava to byla stvořená pro sochaře. A šel s těma dvouma dogama, vedle něho šel můj tatínek, který měl modré šaty a měl na sobě takový jako trošičku takový došlutava, takový zase jakoby spíše paleto, ten měli oba dva ty široké klobouky a můj otec měl toho Bardzoje, toho chrta, no byla to tedy svérázná dvojice, já byla menší než ty psy, pochopitelně, protože já jsem byla od malička velice droboučká, později jsem přibrala
spíš na váze než na centimetrech. Ale musím sdělit, že to bylo krásné, jak se za nima každý ohlédl. A to bylo to, že oni to své bohemství dokázali nosit s velkou důstojností. A v podstatě, ale musím říct, že to nebylo bohemství takového druhu, že by třeba zůstávali někde dlužní, nebo že by nedokázali žít na své poměry, že? Protože nejhorší je, když tedy se pod tohleto slovo schovávali tací, kteří byli dobrodruzi a žili nad své poměry a dělali ostudu. Ale to se i v dnešních dnech taky vlastně děje, jenomže dneska se tomu říká podvodníci a ne bohémové. Tak takový oni nebyli. Ty jsi měla blíž k tatínkovi asi než k mamince. Já nevím, já už to dneska nemůžu posoudit. Já vím, že jsem určitou dobu matku téměř nějak nesnášela, protože to bývá mezi v takovým, jak si, když ta matka si nějak vyřizuje s dětmi účty za to, že byla zklamaná ve své manželství, tak to jinak nemůže dopadnout. To je bohužel velká škoda a záviselo to taky na tom, že moje maminka měla všechny možné talenty i uznávané mým otcem, zejména právě ten výtvarný, ale ona neměla jediný pedagogický, bych řekla, cit, protože její zajímavá třeba výchovná činnost spočívala v tom, že když jsme se jí zeptali, proč se stalo to a to, nebo proč je něco tak a tak, tak ona odpovídala proto. No, to lze připustit, že to je opravdu. Já myslím, že takhle se chovávali v těch zlých domovech pro sirotky Angličané, o tom bylo napsáno hodně románů. Právě, tak já už to nepotřebuju rozvádět. Maminka měla některé neuvěřitelné průpovídky. Vzpomeneš si na nějaké? Ovšem, že ano, vzpomenu si. Ale maminka například, aby mě postrašila v době mého rozpuku a dospívání, tak otevřela asi tak koncem března nebo začátkem dubna okno, nasála vzduch a povídá, o, fouká ze stromovky, bude jaro, to budou mít dívky zase lišejů. Teprve později jsem přišla na to, že maminka předpokládala, že když se budou hodně pusinkovat, tak budou oslintané. Bylo to strašné. Musím říct, že já jsem to, my jsme, když můj bratr konečně mě vzal tak jako na vědomí, on byl 8 let starší než já, že? A on měl tu nevděčnou roli, že se o mě staral vlastně chudák od mých 3 let, že jsem mu byla svěřovaná na procházkách. Byly to tragické věci, protože on už v té době toužil právě po tom biografu. Tak tohleto dítě bral sebou a nějak mě tam vždycky propašoval. A dlouhou dobu má matka myslela, že jsem silně zatížená, protože můj otec v legích asi chlastal vodku. Já jsem se v noci budívala a křičela jsem, Ježíšek šel po vodách nazareckých, pyramidy padaly, otroci umírali. A takovéhle výkřiky jsem v noci teda se ze mě linuli a musím říct, že to asi vypadalo strašně, protože to nikdo nemohl pochopit, o co jde. Až se přišlo na to, můj chytrý otec zjistil, že mě můj bratr tahá do biografu Letna, tak ho příšerně zmaloval, protože si taky vyřídil trošku ten účet za tu vodku v těch legích, což mu bylo připisováno. Zkrátka dobře, můj bratr teda vlastně kvůli mě dost chudinka zkusil. Vzpomínáš si na nějaké okamžiky z dětství, kdy jsi se hodně smála, třeba s tatínkem, nebo nějaké zážitky, kdy si vzpomínáš na výbuch radosti, štěstí? Já myslím, že tohle u mě bylo pořád, ale já skutečně ráno překypuju energii a já myslím, že jsem byla taková dost od malička, že
že jsem ráno nedospávala, já jsem nespavec, v tom to právě je. Samozřejmě moje maminka byla zoufalá, protože já jsem nevydržela spát déle, jak 3 hodiny, to já mám, to mám stále. Já potom zase usnu, ale musím se projít. No a teď ještě můj tatínek, který se vracel asi tak přibližně v tu dobu od někud. Nebudu to rozvádět, protože jenom na samotné Letné, co dům to putyka. A já se, a takže velice vděčně a rád ještě se zabýval tím, že mě chtěl zabavit, když jsem brečela, nebo když jsem se teda probudila a zlobila jsem, vřískala jsem, tak mě ukazoval třeba reflexy v broušených sklenicích a tak dále. Matka byla nejenom nešťastná, ale já myslím, že nás oba dva začala nenávidět. Jo. No a já jsem si na to zvykla, takže já jsem to už potom vyžadovala, pochopitelně. Tak to se mnou rostlo a já jsem skutečně, abych řekla pravdu, nešťastná zase na druhou stranu byla, že když jsem šla ráno do školy, tak moje maminka právě, že si povšimla toho, že já tak jako radostně vstávám, tak mě začala vyčítat všechny moje prohřešky minulého dne, až jsem se rozbrečela. Takže jsem chodila do té školy ubrečená. Ona mě opravdu překážela v tomhletom mém nějakém takovém tom radostném rozpoložení. A to jsem ji za to měla velice nerada. Jaké jsi byla dítě? Já myslím, že jsem byla dost... Nemůžu říct, že bych byla neposlušná, ale vynalézavě jsem se snažila dělat si věci po svém. Určitě. A tvrdohlavě? Tvrdohlava. Ano, velice. Vždyť jsem na beranu narozena. No. Vzpomínáš si, jak maminka komunikovala například se svými vnuky a jaké bylo vaše rozloučení s ní? Jednou byl u toho i můj synovec, byl ještě malý a maminka ho pominula a podívala se na mého bratra a povídá, ještě ten tvůj kluk tak nadaný. A Jeníček, který byl vždycky středem pozornosti, jako každé takovéhle zajímavé a krásné dítě, se na ní podíval s otevřenou pusou a já jsem ho chtěla uklidnit, tak jsem říkala, víš, nic si z toho Jeníčku nedělej. Babička, když jí bylo tak asi 21 let, tak dostala těžkou španělskou chřipku a ona někdy, víš, tak si jako, ale můj bratr křičel, byla magor od malička. Jak my jsme přece, přestože jsme byli velice slušně vychovaní a museli jsme být slušně vychovaní, občas jsme vybočili až do krajních mezí. Díky naší matce, ona nás dokázala vyprovokovat. Tak právě k tomuhle tomu se váže ten poslední, bych řekla, opravdu poslední rozhovor, který jsme s ní měli. A sice to bylo o Vánocích, my jsme tam přišli jako obyčejně gratulovat. Teď jsme tak stáli, ona jako obyčejně seděla v křesle, dívala se na nás a najednou pronesla, jaké já to mám krásné, inteligentní a elegantní děti. A můj bratr tak jako se trošičku sesul, otočil se na mě a povídá, Stelo, tohle je konec. A byl. Maminka ze Silvestra na 1. ledna zemřela. Když jsi se vdávala, tak tě prý právě maminka hledala po celé Praze. Jak k té svatbě došlo? Já jsem si najednou řekla, jaksi, že už opravdu nemůžu ten její drill déle snášet a protože jsem měla takovou touhu taky zároveň se ujmout v té době člověka, který byl do jisté míry podobně nějak postižený, což byl Miloš Kopecký, on byl taky takovém bezprizorném stavu, že jo, jednak se vrátil z toho koncentráku, jednak přišel o matku zase, byl se svým otcem, jak bylo takové neporozumění mezi nimi, to bývá, že jo, takové to generační.
A já jsem cítila totéž, protože moje maminka nikterak nefandila tenkrát tomu druhu toho divadla, co jsme dělali. A mě už to nějak všecko zmáhalo a tak jsem si říkala v domnění, že když se vezmeme s Milošem Kopeckým, takže musíme dostat nutně byt, protože on si ho zaslouží. Já si ho taky zasloužím, že? A budeme žít po svým nějak. Jsme herci a budeme žít tak, jak si to představujeme. A vůbec jsem nečekala, že jak se budou věci vyvíjet. Mně to bylo tak jasné, že jsem o tom přinejmenším ani vteřinku nezapochybovala. No ale moje matka, protože já jsem nechodila domů v té době, že my jsme bydleli u jedných našich kamarádů, a tak ona se mě vydala hledat a našla mě v divadle a tak mě vyzvala, abych se vrátila domů. No a já jsem jí řekla, že teda jí přijde požádat Miloš Kopecký o ruku moji a že se budu vdávat, že už je to stanoveno. No a ono to na ní tak podivuhodně zapůsobilo nějak, že měla pocit, že asi někde něco, konečně myslím, že přišla na to, že měla asi někde něco mě říct, abych to nebylo takový jaksi neukvapený, ten krok do té budoucnosti, což jsem potom později poznala, ale ona mě to nedala takhle najevo. Že? Jedno bylo jisté, že na to, aby lidi tenkrát dostali byt, tak museli vyvinout taky nějakou energii, což já jsem později zjistila, že Miloš Kopecký vůbec nevyvinul. A já jsem ani nevěděla, jak se to dělá. Nakonec to nemohlo končit jinak, než jsme se museli rozejít, protože jednotlivě jsme... Dali jsme se lépe uskladnit, než jako dvojice, notabene teda už s rodinou, že jo, když se nám narodila Janička. A přesto měla jsi pocit, že byla doba, kdy jsi byla nesmírně šťastná v tom vztahu? S Milošem Kopeckým? Ano. No, nesmírně šťastná pravděpodobně asi ano, já nevím. Já myslím, že nepřevažují u mě žádné špatné vzpomínky, a ani nějaké velice, bych řekla, hekticky šťastné, to nepřevažuje. Ovšem musím říct, že stále do dneška ty vzpomínky jsou zajímavé a musím přiznat, že se jednalo o člověka velkých zajímavých kvalit, rozháraného, pochopitelně velice talentovaného, komplikovaného i výchovou, i vzděláním, protože, jak známo, on určitou část svého vzdělání získal vlastně na místech, kam vlastně se dostanou až vysokoškoláci a ta v době ještě věku, kdyby to byl, neměl strávit, ale dokázal to strávit, že? Protože on chodil k rabínovi, kam jinam měl jít. Teď to bylo všecko taky násobený tím vztahem, úzkým vztahem s jeho jemnou maminkou, která teda právě díky téhle té jemnosti a takové subtilnosti zahynula snad hned první den, když jela do toho koncentráku. To je zvláštní, velice zvláštní etapa mého života, která skončila tím smutným odchodem naší dcery. A já to mám, tak bych řekla, trošičku jakoby v takové zvláštní kazetě, kterou málo kdy otevírám a myslím si, že správně mi to řekla jednou Jaroslava Adamová. Nech to, netrp tak strašně, nech to, ono se ti to bude během života v té práci hodit. Bylo to odborné a bylo to přesné. Když jsi se loučila s Milošem Kopeckým, tak tam určitě ale došlo k nějakému, protože myslím, že tam mezi váma zůstalo pouto, dejme tomu, jakéhosi přátelství nebo něčeho, co vás spojilo. Samozřejmě, my jsme nikdy, přestože to je v každé rodině, si člověk povyčítá cokoliv. A nebo zase u toho Miloše musím říct, že bylo velice zvláštní jedno, že on, my jsme se setkali právě bohužel tedy na velkém rozhovoru až tedy po pohřbu naší dcery
A řekli jsme si oba dva shodně, kdybychom byli dokázali si takhle promluvit dříve. Ale nechme to být, ono to vždycky osud to tak nějak udělá sám. Ale předtím, když jsme se právě rozcházeli my dva, tak jsme si taky sedli a Miloš v tomhle tom byl velice, za toho obdivuju, že vytyčil pravidla. Mládí dovede být kruté, skutečně. Upřesnění termínu vedlo k tomu vyčistění právě i takových vztahů, protože není dost dobře možné tvrdit, dejme tomu, že něco je nepravda, když je to jenom neznalost toho faktu. Pochopila jsi to v té době s ním? Ano. Já jsem pochopila přesně, ku podivu, že na mě zapůsobil nejvíce z knihy Můj život v umění od Stanislavského Okamžik, kdy on tam popisuje rozhovor před založením divadla, společného divadla s Němirovičem Dančenkem, kdy Němirovič Dančenko jako takový výbušnější temperament říkal, a budeme si vždycky říkat pravdu, načež Stanislavský píše velice krásně, jak se něco tady v něm zadrhlo a že najednou řekl, já nevím, jestli bych dokázal snést vždycky pravdu. A na tom něco je, protože člověk musí nějak pochopit, že druhý má svůj cit, jakým právem vůbec někdo chce od toho druhého, aby snášel výtky, abych já měla právo říkat někomu ostré výpady a výtky a nepřijmout to též z té druhé strany. Ovšem to vede k hádce. Jo? Musí člověk jinak přistupovat k tomu druhému. Musí k němu přistupovat s taktem. Co pro tebe odešlo s Milošem Kopeckým? Z tvého osobního života? Nic. Z mého osobního života opravdu nic. Protože my jsme skutečně zůstali partnery na jevišti. My jsme zůstali, konec konců bych mohla říct, my jsme byli kolegové v divadle, že? A my jsme si i určitým způsobem velice rozuměli. Je fakt, že jednou jsme to dokonce i využili, protože jsme jaksi předstírali, že se nemáme rádi a byl to pro nás profit. Já jsem teď myslela jeho definitivním odchodem. Och, tak to jistě jako, musím říct, že stejně jako když odešel Hrušinský, Čepek a tihleti, pochopitelně velká ztráta. To byla veliká ztráta, jenomže u toho Miloše Kopeckého jsem nějak cítila, že on překonal tu poslední možnost tím, že po té velice těžké operaci se zase vlastně stal platným členem divadla a pracoval možná, že už přes svojí, jak se říká, když člověk nechce, tak je to horší, než když nemůže. A on strašně chtěl, že? Takže on asi přes svoji možnost pracoval. A věděla jsem, že on velice zkoušel zrovna tak, jako Rudolf Hrušinský trpěl, že ke konci velmi. A to je potom, člověk nemá právo žádat, aby on neodcházel, když je to pro něho tak strašné. Ale je mi to líto. S Milošem Kopeckým pro tebe přece jenom odchází něco jiného než Rudolf Hrušinský a všichni ostatní velcí přátelé. Odchází muž, se kterým přišla na svět dcera, spolu s vámi taky odešla a vy jste to spolu všechno zažili, prožili a důstojně přežili. To myslím, že je něco, co musí být, co v tobě musí ve chvíli, kdy ten člověk odchází, asi vyvolávat nějaké pocity. Ať už do budoucna nebo do minula. Jistě, ano, to je bezesporu. Ale já už jsem řekla,
To je jako když člověk dočte strhující román nebo zavře se velké drama. Zavřela jsem to do takové kazety. To nemělo s tím dalším životem nic společného. Tahle ta epocha se uzavřela. Jo? Ano. A když potom teda byl ten pohřeb, tak jsem si uvědomila definitivně. Definitivně. Protože to nebyla jenom dcera, to nebyla jenom jeho matka, to byla celá strašidelná etapa, která mnoha lidí se nemohla tak dotknout. To zostuzování těch, ten rasový postoj, který razili Němci, to všechno, co třeba mnozí, kteří vůbec do dneška neuvěřili, já myslím třeba i ve světovém měřítku, že byly nějaké koncentrační tábory. A tohle to všechno já jsem si musela nějakým způsobem prožít, zažít, plus právě osobu Miloše Kopeckého, plus třeba tu lásku, která tady byla, právě proto, že se mě to dotýkalo a že se to dotýkalo ještě některých dalších členů mojí rodiny, takže mě to bylo jasné. Já jsem věděla, o co jde. A proto, ať se mě dneska nikdo nediví, že určité věci já dodnes nemohu přijmout. Protože je to tam zamčeno, já mohu žít, že? Ale nikdy v životě neřeknu nebo nebudu předstírat, že mě něco nevadí. Vadí. Přemýšlela jsi nebo věříš, že následuje něco po našem fyzickém životě tady? Právě bohužel já myslím, že ne. Já závidím lidem, kteří si to myslejí. Má přítelkyně, která zemřela v Chicagu, která pro nás, protože byla naše spolužačka z divadla E.F. Buriana, když jsme tam byli jako elévové, Hanička Maxa, nejraději měla ku podivu teda opravdu tři lidi, a sice Vlastimila Brodského, Hanku Dítětovou a moji maličkost. A když odcházela ze života, tak poslala to, protože to už Hanička nebyla, poslala ona Vlastíkovi Brodskému malý magnetofonek, ten tady ještě tenkrát vůbec nebyl, do kapsičky, aby si mohl nahrávat zkoušky, a mě krásné šaty, které mám do dneška. Dala mi více věcí, ale tyhle mi poslala. A my jsme oba dva skutečně s Vlastíkem plakali, protože jsme si uvědomili, že ona odcházela ze života a přitom nám dala každému něco, co je na život. Že? Co je na život. I tady ten přívěsek, který jsem od ní dostala, to je právě na život. Že? A je to zajímavé, jak někteří lidi jsou neuvěřitelně stateční. No přirozeně, že jo. Ona si zažila taky svý. Právě díky Milošovi já jsem tyhle věci dokázala lépe pochopit, než bych je pochopila někdy jindy. Že? A není to o to těžší loučit se s lidmi a u tebe je to opravdu, už si o tom mluvila, celá plejáda nejlepších přátel. Ano, ale i v rodině, že? Ano. Například s mým bratrem. To je je to podobné jako s Menšíkem. U Menšíka mám nejméně pocit, že odešel. Protože on nás tak strašně naplnil, tak obrovsky se nám dostal pod kůži. Právě tak jako můj bratr. To jsou lidi, to byl třeba, myslím, mohla bych jmenovat Jano Roháč, můj bratr a Vladimír Menšík, jsou lidi, kteří dokážou tmelit společnost. I na úkor svého vlastního já. Jo? Oni se ráno probudí a už přemýšlejí, komu zavolají, jak to dají dohromady, nelitujou financí, nelitujou svého vlastního času, a je to ani nenapadne, protože oni dokážou žít tak hlavně, to je, já třeba, dejme tomu, miluju společnost. Veškeré moje zápory i moje klady se rozvíjely ve společnosti. Ale já nemám pocit samoty, ba dokonce je mi dobře, když jsem sama.
když to menšík potřeboval společnost ke všemu. On tím dýchal, že? On, já jsem hodně podobná, ale vím, že mě by třeba samota nevadila. Jo? Mně ne. Opravdu, když se loučíš s těmi lidmi, věříš, že je to naposled? Musím říct, že já se s nima neloučím. Já se s nima neloučím. Ano. Ale nemá to nic společného s tím, že jo, proč já jsem začala mluvit o té Haničce Maxe, jo? Ona zemřela v Chicagu. Tato osoba, možná, že je to taky tím, že ona určitou dobu byla nemocná velice, tak možná, že je to tím. Ale ona skutečně říkala, já se tam setkám s Vaškem, se svým mužem a podobně. Že jo? Ona to tak věřila, že tam přijde a že tam bude ten život pokračovat dále. Tak abych tohle řekla, já nikdy bych to tak neviděla. A kdyby to bylo možné, přála by si to? Nevím. To skutečně nevím. Myslím, že ani ne. Myslím, že ani ne. Nepřemýšlela jsem ještě příliš o tom, ale někde jsem měla takový varovný signál, že by to bylo zbytečné. Že bych chtěla spíš něco úplně nového.